moje víc. Já mám tu radost uvést dnešní vlastně pořád na krize, celou dobu těšíme. My tady velice často obcovali kupříkladu s lidskými právy a s výtvorným uměním ve všech možných podobách a s politikou a hlavně s literaturou. Ale vy, kteří se tady pravděpodobně čtete pozvánky a víte, že tady bude dnes paní Milena Bártlová a že vlastně my tady máme, my vlastně uctíme, takže my jsem se jí na to nepřál, její knihu, skutečná přítomnost. A já si myslím, že tak to je tak obsažená, že vy stejně se nebudete ani snažit celou vyčerpat, ale určitě ještě bude to táhat další a další nitky. Tak já vás tady vítám jménem knihovny Václava Havla. Knížku pokládám na suchý věk a umlkám. Děkuji mnohokrát za uvedení, děkuji mnohokrát za pozvání. Já jsem říkala, že to spíš chodit, ale asi chtěla sedět na mosti, že budu se snažit, aby mi to, abych byla schopná přemýšlet i v sedě. Tak já mnohokrát děkuji za vlídné uvedení a mnohokrát především děkuji za pozvání, protože knihovna Václava Havla je takovým unikátním prostorem setkávání, ve kterém je příležitost pohovořit o knížce mimo nějaká úzká odborná seskupení. Ta knížka přitom přesně takového nějaké prostředí asi má ráda, protože je zároveň odborná, ale zároveň se snaží nebýt. Ten se to musím vysvětlit. Já předpokládám, že většinou vy, co jste přišli proto, abyste si o té knize něco poslouchali a případně už pak nemuseli celou číst. Což tak nějak teda představuju si teda svého modelového posluchače. A pokud je tu někdo z vás, kdo ji přečetl, tak doufám, že ho může třeba pobavit pohled autora. Autor si někdy myslí, že něco jasně řekl a ve skutečnosti to srozumitelné nebylo. Takže pro ty, kteří to přečetli, tak je to, může mít snad aspoň tenhle přínos. Jinak pro ty, kteří tu knížku nečetli, tak musím říct, že musím udělat jednu reklamu, totiž, že obsahuje 220 obrázků barevných, které mají všechny popisky takové, tady takhle v té knize, a je to schválně dělané tak, abyste to mohli číst jako National Geographic, to znamená prohlížet si obrázky, číst mě popisky a zbytek ne, a pořád se na něco máte. Tak to je takové jako okrajové doporučení. Já bych ještě úplně než začnu, bych řekla jednu věc, která by mohla ještě zase trochu přidat něco úplně unikátního, co zatím ještě nikde nezaznělo a co tam napsáno není a co se vztahuje k Václavu Havlovi. Václav Havel totiž v jednom bodě a v jednom úplně konkrétním bodě, který hned pojmenuju, byl pro mě někdy v těch 80. letech velice důležitým takovým inspiračním myšlenkovým zdrojem. My všichni víme, to už je zpracováno v literatuře, že vztah Václava Havla k filozofii byl takový, jak se říká, eklektický a že rozhodně nepatřil k nějakým jaksi intenzivním, pronikavým filozofickým tvůrcům v tom smyslu, jak filozofové definují sebe. Ale pro mě byla nesmírně podnětná jedna jeho myšlenka, kterou jsem přečetla v nějakém článku, už to nedokážu vůbec dohledat, kde to bylo. A to byla myšlenka, že takový ten způsob myšlení, kdy chceme-li něco vysvětlit, tak nejdřív musíme najít tu jednu prapříčinu, ten jeden bod, stáhnout to k jednému důvodu a pak to teprve pochopíme. Že tohle to vlastně vůbec není jediný nutný způsob uvažování, ale že můžeme uvažovat také tak, že myšlenky stejně jako tráva nebo květiny vyrůstají každá na svém místě. A i když nejsou spojeny do jedné společné příčiny, tak přesto to má nějaký smysl. To, že jsou každá na svém místě. Tahle ta myšlenka, znovu říkám, asi by se v těch spisech někde dala najít.
ale nepokoušela jsem se o to. Byla pro mě nesmírně důležitá a i když středověké filozofické myšlení bylo vynikajícím příkladem právě toho, že abychom cokoliv pochopili, musíme to stáhnout k té jedné jediné příčině, protože Bůh je jeden, tak ve skutečnosti ten středověký život byl mnohem spíš veden tím uvažováním, které vlastně můžeme nazvat uvažování síťové. Nikoli uvažování hierarchicky pyramidální, ale uvažování síťové. Ty věci jsou každá někde a spolu navazují na vzájem vztahy a v tom smysl. Čili to, za tohle to vděčím Václavu Havlovi a to tam samozřejmě nikde není uvedeno, byť ta knížka je uvedena kapitolkou, ve které se pokouším vysledovat inspirační zdroje mého uvažování, včetně toho, s kterými významnými osobnostmi jsem měla počet se v životě setkat a poučit se od nich, včetně toho, jaký vliv na mě mělo moje rodinné prostředí a tak dále. Ten úvod totiž se chová v téhleté knížce tak, jak zatím u nás nebývá ještě úplně zvykem. Totiž snaží se vysvětlit, kdo jsem já a jaké pozice mluvím. My jsme zpravidla ještě zvyklí a v českých dějinách umění to tak, jak si je považováno za standardní způsob myšlení. My jsme stále ještě zvyklí, že vědec je ten, kdo nám odhalí pravdu a pak nám ji sdělí. Se píše to do knihy, to bude ta pravda, tam se jí dovíme. Já se naproti tomu hlásím ke způsobu uvažování, který zase je běžnější v jiných zemích, se kde jsem měla možnost pobývat, číst, setkat se s tím. Totiž k tomu, čemu se učení říká přísná situovanost, totiž, že každý z nás se dívá od někud. Z vrchu a objektivně se dívá jedině Bůh. Nikdo z nás není Bohem a nikdo z nás nemá možnost vidět věci právě v tom nadhledu, který by ukázal, jak opravdu jsou. Ale všichni stojíme na nějakém konkrétním místě a díváme se z nějakého konkrétního místa a mluvíme z nějakého konkrétního místa. Takže já jsem považovala za důležité to konkrétní místo na začátku té knihy popsat. Tenhle ten postup, kdy se napíše jak osobnostně, tak vědecky, jakýsi genealogie toho myšlení, je zase něco, co je v zahraničním odborném psaní úplně běžná záležitost. Už jsem teď narazila dva momenty, o kterých říkám, že někde jsou běžné a tady nejsou. Jedna z ambicí téhleté knížky byla pokusit se přinést do českého prostředí takové myšlenkové postupy a takové způsoby uvažování, které v takzvané západní Evropě, to znamená v té euroatlantické civilizaci, od, řekněme, nejpozději od poloviny 70. let, můžeme se přijít o to zdát poloviny 50. let nebo od poloviny 70. let, každopádně jsou takovým jaksi úplně obvyklým běžným způsobem, který vlastně každý nasaje už tím, že chodí někam na střední školu a vůbec nemusí číst jednotlivé filozofy. Musí vědět přesně, co kdy řekl Foucault a co je v které knize a co napsal Adorno a jak to myslel. Ale tak stačí, aby četl noviny, chodil na střední školu, kde mu budou zadávat nějaké úkoly a nasaje do sebe ten způsob uvažování, kterému já tady říkám, přeze všecko říkám postmoderna. Mnozí tvrdí, že postmoderna už je pasé. To jsou ti, kteří soudí, že to byl jaksi jeden módní směr, který už je pryč. Minulý týden vyšla taková jako razantní kritika tady téhleté knihy, kde dotyčný pravil, že postmoderna to je teda naprosto pase a dneska už se hodí jenom jako základ, a teď cituji, neomarxistické logorhej Slavoje Žižeka. To mě samozřejmě poctilo. Já se osobně myslím, a bavila jsem se o tom s Miroslavem Petříčkem, který pravil, že to není zavržení hodná pozice, že je možná z jeho odborného hlediska. Já si myslím, že postmoderna je slovo, které dobře označí tu právě to, co nastalo někde od poloviny 70. let, prakticky od ropné krize v roce 1974. To znamená obrat evropského myšlení od důvěry v techniku, vědu, modernost,
a neustálý rozvoj, naopak k hledání otázek obracejících se k, dejme tomu, k přírodě, k lidské odlišnosti a právě k té situaci. Ten problém toho, že ten problém pravdy samozřejmě je obecný a já se hlásím k těm, kteří se domnívají, že pravda nám není dostupná, že jsou nám dostupné jen různé pohledy na ní a že neumíme nikdo z nás být objektivní, jak už jsem řekla, ale máme se snažit být nestranní. Takhle rozumím postmoderně a proto tady jsem teda napsala, že tak je to míněno postmoderně. Takže to byl taky jako hodně obecný úvod a teď se pokusím podívat na tu knihu trošku konkrétněji a blíž. Myslím, že by se určitě mezi vámi našli tací, kteří by se mnou souhlasili, že když se tak zamyslíme nad naší dobou, tak vidíme, že se dějí nějaké divné věci a že jsme svědky nějakých proměn a jedna z těch proměn, že je skutečnost, že knihy začínají jakoby odcházet někam, na jejich místa přicházejí jiné způsoby komunikace, nikoli tištěná kniha a především, že se nám obrazová komunikace stále silněji vnucuje na místo komunikace textové. Stačí, když si otevřete první tištěné noviny a okamžitě, když si otevřete jakýkoliv zpravodajský web, tak zjistíte, že ve srovnání s tím, jak to vypadalo před 5 lety, vám dneska ty informace sdělují prostřednictvím řádově vyššího množství obrázků a nyní dokonce už se tam stále prosazují více pohyblivé obrázky se zvukem, čili bylo, že jako klipy, bychom řekli, jako informace. Tenhle stav, tohleto je nesporná proměna způsobu, jakým my dneska nakládáme s informacemi, jakými přijímáme informace. Ta proměna vůbec není nevinná, protože ve chvíli, kdy máte text, to znamená zapsané slovo, zapsanou promluvu, tak se k ní můžete kdykoliv vrátit, znovu si to zopakovat, znovu se nad tím zamyslet, můžete uvést do souvislosti, co je na této stránce a co bylo před 4 stránkami a můžete o tom přemýšlet. Ve chvíli, kdy ty informace se vám dostávají pouze zvukem nebo obrazem, ale hlavně zvukem, tak to vám jde, to si teď právě to zakoušíte, jak to tady na vás předvádím, jedním uchem tam, druhým ven. A je strašně těžké si z toho něco faktického zapamatovat a když slyšíte, tak samozřejmě nemůžete říct, moment, zastavit a zopakujte mi, co jste říkala před 10 minutama, já si to srovnám. To nejde. Bude nějaká nahrávka, s tou se to pak dá dělat samozřejmě, ale ten primární poslech takový není. A vizuální informace, když nám když v novinách máte takhle velkou fotku a pod ní nějaký text, tak ta fotografie je tam proč? Ta je tam proto, aby s vámi emocionálně pohnula. A zase to znamená, abyste opustili racionální uvažování a přichýlili se k emocionálním pochodům ve své mysli. Tohle ta proměna je něco, co nemálo teoretiků považuje za, teď řekněme, riskantní i nebezpečné. Právě proto, že se tím oslabuje pozice kritického racionálního myšlení. To, že tohle co prožíváme, je fakt. A mě zaujala určitý moment mého života myšlenka, nápad, že vlastně tohle, to, co tady takhle si pojmenuju, takhle to prožíváme, nápadně připomíná to, co znám z těch dějin středověkého umění. A začala jsem teda, jak si se z tohoto úhlu pohledu najednou ptát, zda by se nedalo něco dělat s tím mým pocitem, který jsem už měla leta letoucí, totiž, že středověké umění, kterým se zabývám, není něco, co bylo dávno, co je pryč a co je nějaká jaksi antikvářská záležitost, ale že je to něco, co nám má pořád skutečně co říct. To, že nám to středověké umění má pořád co říct, je předpoklad, se kterým vznikají muzea. Jaký jiný smysl by mělo, že máme Národní galerii a té Národní galerii jsou středověká umělecká díla, a když studujeme někdy umění, tak se o nich učíme jako o tom základním pokladu a i ti ostatní předpokládá se, že k
obecnému vzdělání Čecha, při nejmenším se středoškolským vzděláním, patří, dejme tomu, mistr třeboňského oltáře. To, že něco takového funguje, nutně přece musí být vneseno předpokladem, že ta umělecká díla z toho středověku jsou teda jaksi minulá, ale nějakým způsobem nám mají co říct, nějakým způsobem se k ním umíme nebo můžeme vztahovat. Mě najednou napadlo, zda ten přístup k tomu, jak zprostředkovat více lidem, nežli je, dejme tomu, 10 posluchačů na vysoké škole, to moje hluboké přesvědčení, že středověk je něco strašlivě zajímavého a přitažlivého. Jestli by ta cesta nemohla jít právě přes tuhle tu spojitost, přes tu spojnici, kterou nějakým způsobem cítíme mezi dneškem a tehdejškem, přičemž přeskočíme to, co bylo mezi tím. Přeskočíme to, co bylo mezi renesance, baroko, 19. století, 20. století, klasická moderna. To takhle jako všechno přeskočíme, to si nebudeme všímat. Mě to moc nebaví, to upřímně řečeno. A uděláme ten oblouk a prostě jsem měla pocit, že většímu množství lidí, než by pár posluchačů, by mohlo být možné sdělit moje hluboké přesvědčení, že totiž mezi dneškem, současností, tak, jak my prožíváme, a tou tehdejší dobou, která skončila na konci 15. století, je nějaká podstatná souvislost, které, když si všimneme, když si pochopíme, tak nám přinese něco pro nás, něco aktuálního pro nás. S tím jsem začala psát tuhleto knihu. Její první vlastně, nebo dominantní rovina toho textu, těch 400 stran, je jakási, a teď nevím, váhám říct si popularizační, spíš taková jako výkladový pokus vyprávět o středověké kultuře a civilizaci, evropské středověké kultuře a civilizaci, tak, jak ji známe z těch uměleckých děl. A to takovým způsobem, aby dnešní člověk si mohl říkat, aha, jo, tak tahle věc má původ tamhle a tahle má původ tuhle. A jo, tak tohle to byl takový jako můj základní cíl a to je základní cíl těch 400 stran téhleté knihy. Když jsem ji psala, což trvalo mnoho let, tak mi tam postupně vykrystalizovalo něco navíc. Vykrystalizovala mi tam jakási průvodní linie, takže tu knihu zároveň lze také považovat za argumentovaný výklad jakési mojí teorie o tom, co je to vlastně umělecký obraz. Já tuhle tu argumentovanou linii si nechám nakonec a nejdřív vám povím, o čem, jak si vlastně pojednává ta základní, hlavní část té knihy. Já jsem ji rozdělila do 12 kapitol, protože 12 je samozřejmě moc pěkné číslo. A jak se snažím vysvětlit v úvodu, zatímco ta výkladová linie, kterou popíšu na konci, tak ta má takovou opravdu jako prochází celým tím výkladem jako taková sjednocující linka, tak těch 12 kapitol vůbec nejde za sebou pořádně, ale je to, vymyslela jsem si na to takové pěkné vědecky znějící služku, je to centripetální konstrukce, čímž se myslí, že je jako kytička. Že prostě vždycky někde vyjdu k nějakému výkladu, vrátím se zpátky a zase začnu odsud někudy jinudy. Zdá se, že nějaké takovéhle nelineární způsoby výkladu jsou něco, co se nám vtlačuje, co se nám prosazuje do našeho způsobu uvažování právě už dneska díky tomu, že máme zažité takové věci jako hypertext a tak dále. Těch 12 kapitol tedy se věnuje středověké kultuře v jejím vztahu k obrazu nebo k uměleckému dílu z různých stran. První z nich se zabývá tím, kdo nebo co je to autor a má pěknou takovou jako dvojici v tom názvu kapitoly autor a agent. Agent je jedna z takových kategorií, která u nás zní trochu špatně, protože my máme pořád toho majora Zemana tam někde v pozadí.
ale nebo ještě horší agenty teda než Majo Zeman, ale nedá se to vlastně překládat, tak vždycky říkám, představme si, že to není Major Zeman, ale James Bond, jo? To je takový sympatický agent. Sympatická kategorie agenta je pojem, který se tady nám velice hodí, protože autor je pro nás někdo, koho konkrétně známe. Za tím uměleckým dílem je autor, kterého konkrétně osobně známe, nemusíme se s ním třeba takhle potkat, jako tady s panem Jákymem, ale víme prostě, co je zač. Dějiny umění si bez tohohle konkrétního autora vůbec nedokázali představit, že by vůbec o umění uměli mluvit. Takže prostředověk zkonstruovali náhradní autory. To jsou takový ti mistr třeboňského oltáře, mistr Týnské kalvárie a takovýhle mistři, kteří byli zkonstruováni jenom proto, že si modernistické dějiny umění neměli představit, že by o umění šlo mluvit jinak, než přes nějakou osobu, konkrétní osobu tvůrce. Jsou to ale pusté fikce. My o těch mistrech nevíme vůbec nic. Třeba o mistru Theodorikovi, o kterém jste jistě všichni slyšeli, který namaloval, teda kterému se připisují obrazy na Karlštejně. Víme, že se jmenoval mistr Theodorik, že dostal zaplaceno za obrazy na Karlštejně a že, pokud to byl on, měl jeden dům v Praze. Což, přiznejme si, není dostatečná informace pro to, abychom zkonstruovali plnohodnotnou uměleckou osobnost. Přesto se ty dějiny umění modernistické dlouho pokoušely tyhle ty náhradní autory konstruovat a za jeden z hlavních úkolů bádání se vždycky považovalo najít raná díla, zralá díla a pozdní díla. Což už samo o sobě předpokládá, že autor se dožil zralého věku, ačkoliv známe autory, kteří se dožili velmi malého věku a autory namalovali mnoho obrazů a známe autory, kteří se dožili z velmi zralého věku a stihli namalovat dva dobré obrazy. Prostě ta konstrukce, která je zatím vším vůbec není samozřejmá, ačkoliv se to dlouho tvářilo, že je. A tady se nám právě strašně hodí agent, protože agent je termín z antropologie, řekněme z teorie kultury, který označuje toho, kdo způsobil, že nějaká věc jest, nebo že se stala. A nic víc o něm nevíme a vůbec nám to neschází. Je to prostě agent. Ten, který vykonal nějakou akci a způsobil, že něco je nebo něco se stalo. A vůbec nám neschází, že nevíme, jak se jmenoval, jestli byl blondětý, jestli měl tři sestry, jo? Jestli bydlel na Malé Straně nebo na Novém Městě, jestli zavraždil svou manželku nebo ne. Jo? To všechno nevíme. Uvádím tyhle ty informace, protože to jsou informace, které víme o středověkých umělcích. Ve středověku výtvarní umělci prakticky nikoho nezajímali. Všechny písemné informace, které o nich máme, jsou informace z toho, když se připletli do právního provozu, do právnického provozu. Čili když se připletli jako svědkové ke svatbě, k motři, ke křtu, svědkové k obchodování, nebo když sami prodávali dům, nebo pronajímali dům, anebo když se připletli nějaké té vraždě. A nebo stačilo být sousedem teda někoho takového. Z toho vidíte, jak irelevantní informace pro autorství, jakožto osobností máme pro středověk a proto se nám ten pojem toho agenta tady úžasně hodí, protože s ním můžeme pracovat, víme, že nikdy nezapomeneme, že tam je nějaký skutečně osobnost, nějaký umělec. Nebudeme v pokušení mluvit o proudech, nebudeme říkat, že realismus sám něco udělal. Vždycky budeme vědět, že tam je nějaký jedinec, to je ten agent, ale vůbec nám nebude vadit, když nevíme o něm vůbec nic. Protože ta metodologie, která s tímhle pojmem pracuje, to je to nevadí. Takže tohle, co jsem vám tady stručně vyložila, je tady podrobněji z doklady rozvedeno. Třetí kapitola je kapitola, u které mnozí čtenáři se zadrhnou. Já všem říkám, pak už je to snazší to čtení. Ta třetí kapitola je skutečně taková hodně náročná, až jenom řekněme, na odbornou terminologii, protože se věnuje tématům, jako je reprezentace a podobnost. To tím vás tady teď nebudu zatěžovat, jenom prostě, jestliže ta kniha měla dostat nějakým teoretickým požadavkům, tak tahle kapitola tam musela být, pochybňuje takové to, co máme trošku přirozeně zavedené, jakože co je to realismus, co je to podoba, co je to podobat se někomu, zda obraz musí být podobný a jak je podobný a tak opravdu to teď. To by tady teď asi nebylo úplně nejlepší. To je na samostatný seminář. Čtvrtá kapitola se věnuje ikonám.
to je s byzantským obrazům posvátným a tomu, jak se o nich lišily posvátné obrazy na západě. Vůbec ta kategorie posvátného obrazu, to je vlastně to jádro celého výkladu té knihy. Co je to posvátný obraz, k čemu je to dobré a jak tomu máme rozumět vůbec? Posvátný obraz je zvláštní druh obrazu, který se nějakým způsobem účastní, podílí na posvátnu. To znamená na transcendentu, na věcech onoho světa, na věcech, které nejsou tady běžně takhle. Jak to ten obraz dělá? Dělá to právě tou podobností. Základní problém, který řešilo vlastně křesťanství, je problém toho, zda vůbec může existovat obraz Ježíše Krista. Když si vzpomenete na takhle, v křesťanském desateru hned na druhém místě máme zápověď, zákaz vytvářet a uctívat obrazy jakékoliv. Uctívání teď necháme chvilku stranou, to bude v další kapitole, ale i vytvářet. Křesťanství převzalo celé desatero a v desateru je napsáno, že je zakázáno vytvářet obraz. Přesto je pro nás středověké křesťanské umění naprostou samozřejmostí, máme ho plná muzea a nikdo ho, jako nikdo se nad tím nepozastaví. Tam se někde muselo něco zvláštního stát. To zvláštní se stalo ve chvíli, kdy se křesťanství rozšířilo po Římské říši a po řeckém východě. A přišlo do situace, kde byla kultura řecká, římská, antická, která byla založena přímo na tom, že obrazům lze, ba je třeba důvěřovat, že mají smysl. Že má smysl zobrazovat člověka, ba dokonce, že má smysl zobrazovat Boha. Jaký má smysl zobrazit Boha? Vždycky je ten smysl v tom, že udělám takový obraz, který se Bohu natolik zalíbí, že do něj bude ochoten aspoň chvilku podívat se, stoupit a tím pádem vznikne interface, vznikne rozhraní, kde já se s ním budu moci setkat. Jo? Toto je smysl antického a archaického zobrazování božství. A do téhleté společnosti, která tohle měla zažité a naprosto s tím počítala a na základě toho byla rozvinutá obrovská obrazová kultura antická, přišlo křesťanství s tím, že teda Boha nikdo neviděl, Bůh se sice vtělil v Ježíši Kristu, ale jak ho můžeme zobrazit, když Ježíš Kristus je zároveň celý Bůh a zároveň celý člověk? My umíme zobrazit člověka, ale umíme zobrazit Boha. Co když to zobrazíme špatně a uděláme tedy neplatný obraz? To by byla hrozné riziko a strašně vážná věc. Čili křesťanství přišlo do téhleté situace s touhletou pochybností a během asi 400-500 let na východě se ukázalo, že už dál nelze snášet tohleto napětí a že se něco musí stát. To něco, co se stalo, byla obrovská filozofická diskuze, zásadní filozofická diskuze, protože Byzantská říše samozřejmě byla plynulým následovníkem helenistického Řecka, čili tam ta filozofie byla vážná věc a byla propracovaná, měla dlouhá staletí za sebou. Čili vznikla solidní velká filozofická diskuze, kterou my známe pod zavádějícím pojmem byzantský ikonoklasmus, neboli obrazoborectví. To obrazoborectví bylo zřejmě jako takovým mírným doplňkem, něco se ničilo, něco se schválně odstraňovalo, ale to podstatné na tom byla ta teologická a filozofická diskuze, jejímž výsledkem bylo, že v polovině 9. století byly sformulovány vyproušeně detailně přesné formulace o tom, jak to je teda možné. A já teď tu vybroušenou formulaci samozřejmě vám tady vůbec nebudu se pokoušet reprodukovat, že bych to určitě zapomněla nějaké ty přesnosti a vám by to stejně asi málo dalo. A jenom to shrnu v tom, že ta pointa toho řešení spočívá v tom, že si představujeme, že obraz posvátné osoby, Ježíše Krista, který máme před sebou, je něco jako otisk. Že ten dotyčný tu byl, otiskl například svou tvář do nějaké hmotné látky, tím vznikl obraz, ale už tu není, my už máme jenom ten otisk. Ten otisk je věrný, přesný a byl v kontaktu osobním tělesném s tou posvátnou osobou. Proto je pravý.
ale ten posvátná, ta posvátná osoba už tu není. Čili my máme obraz, ale nemůžeme jeho prostřednictvím magicky manipulovat s tou posvátnou osobou, protože to by bylo modlářství, které je zavržené modné. Na tomhletom principu od 9. století fungovalo východní byzantské středověké umění. Tahleta kapitola teda se věnuje tomuhletomu výkladu a pak připomíná, že na západě, to znamená v Zaalpí, mimo Středomoří a mimo oblast východního křesťanství, to bylo úplně jinak. V té společnosti, která byla jinde, kde byli takzvaní barbaři, to znamená Germáni, Frankové, Slované, Keltové, tam to bylo naprosto opačně. To byla společnost, která vůbec nedůvěřovala tomu, že má smysl vůbec jakýkoliv obraz dělat. Stělesňuje to nejlépe historka, zapsaná řeckými historiky, o tom, jak keltský vůdce, vojevůdce Brenno přitáhl do Delf, do toho slavného náboženského okrsku v Delfách, a že přitáhl ten vítězně, porazil tam tu řeckou armádu a oni mu jako přivedli ho do těch Delf a teď mu to tam ukazovali a on se hlasitě smál, čímž absolutně vyvedl z míry. Protože jak si oni byli připraveni na to, že někdo bude ničit jejich bohy, nebo že se jim bude klanět, ale že se tomu bude veselé smát. Takže zaznamenali jeho odpověď, že je přece absolutně pošetilé, jenom hlupáci si mohou myslet, že bychom my lidé byli schopni vytvořit takový obraz, který by se líbil Bohu. Teď my vůbec o bozích nevíme, co se jim líbí. Čili ta keltská, germánská, slovanská kultura byly kultury, které nedůvěřovaly jakékoliv reprezentaci posvátného. Proto oni také nepsali. Proto o nich málo víme, protože oni nepovažovali za vhodné a důležité psát. Když už psali, tak jenom nějaké, že, ekonomické poznámky. Ale nepovažovali to za relevantní, protože to podstatné lze jenom říct a zažít. Nelze to napsat, podle mě. A obraz už nedůvěřovali přesně stejným způsobem. To podstatné nelze namalovat. To je nesmysl. Prostě. To je hloupá iluze, že by to mělo smysl. A do tohoto prostředí přišlo to křesťanství, už zvyklé, už prorostlé s tou řecko-římskou kulturou a už zvyklé na to, že má obrazy. To, že se v střední a západní a severní Evropě došlo ke konfliktu až v momentě husitství, to znamená na začátku 15. století, bylo způsobeno různými souvislostmi, proč to trvalo tak dlouho, ale celou tu dobu mezi tím tady ty obrazy vlastně tak jako se používaly a moc se to neřešilo. Teoretici to neřešili. Teoretici převzali tu východní teorii, ale protože neodpovídala jejich společenské situaci, tak si to špatně přeložili. A při tom překladu základní rozdíl mezi dvěma způsoby vhodného uctívání, z nichž jeden je vhodný pouze teda uctívat Boha a jiný je vhodný i k tomu, aby mohl být uctíván jeho obraz, tak to obojí přeložili jedním slovem. Čímž vlastně tu hlubokou a jemnou poentu toho byzantského řešení úplně zrušili a každému to samozřejmě pak přišlo poměrně hloupé ty texty, když jako se tam něco vysvětluje a pak to skončí v jednom pojmu a nic se neděje. Takže se tím prostě moc nezabývali až do doby reformace. Takže tohleto je všechno je popsáno v kapitole 4. A další kapitoly se věnují způsobu zpřítomňování, ale hlavně čtení a paměti. Čtení a paměť jsou spojená témata, která pro nás jsou nesmírně zajímavá a taky je to jedno z těch témat, které nějakým způsobem jakoby odkazuje k těm proměnám dneška. My jsme zvyklí číst. Jsme zvyklí, že všechno, co si potřebujeme přečíst, najdeme v knize, že když si to zrovna teď nepřečtu, tak si to klidně přečtu zítra, nic se nestane. A všichni studenti, je to poměrně do studentů, ostatní už mají to studium za sebou, si pamatujete tu námahu, která spočívá v tom, jak to přenést odsud sem, a druhou námahu, která spočívá v tom, jak to z té paměti dostat zase do toho mluvení nebo do toho textu. Jo? Čili jak ukládat informace do hlavy a jak je znovu odtamtad dostávat ven. A teď si představte, že tohleto všechno v dobách před prosazením knihtisku, tedy před druhou polovinou 15. století,
se muselo dělat jenom v té hlavě. Je pravda, že od, někde od té římské antiky, nebo od něco starší egyptské kultury, až do poloviny 15. století existovalo to, čemu říkáme chirografická kultura, to znamená, všichni věděli, že se věci dají napsat ručně. Předtím si představujeme, že museli existovat doby, kdy tato představa vůbec neexistovala, že něco lze vůbec. Tomu říkáme čistě orální kultura, kdy vše je pouze řečeno a slyšeno. Nic nelze vůbec, ta představa chybí, že by šlo něco napsat. Mezi egyptskou kulturou a polovinou 15. století máme chirografickou kulturu, kdy víme, že ty věci jdou napsat, ale drtivá většina lidí ve společnosti to neumí. Ani napsat, ani přečíst. A hlavně, když něco napíšete, tak ten nikdy nemůžete důvěřovat tomu, že když někdo tu knihu opíše ještě jednou a ještě jednou a ještě jednou, že to bude po každý stejný. Taky není. Tak si těch písařských chyb se vrší, jak tichá pošta. Ale nemůžete na to spolehat a je ve společnosti tak něco kolem 3% lidí, kteří to ovládají, tyhle ty techniky. Ty ostatní jsou na nich závislí. No a pak přijde ta velká změna, vymyslí se technologie knihtisku. 1444 víme o tom, že to teda jako už někoho napadlo, Gutenberg a Mohuči. A během půl století se to prosadí a nastane doba typografická, které my jsme všichni vyrostli, které stále ještě žijeme, ale která zjevně nám jaksi se začíná rozpouštět pomaloučku do něčeho trošku jiného, ale ještě nevíme do čeho. A my ale máme návyky doby typografické. Když ovšem byla ta doba předtím, jak se s tím režimem porálně chirografickým, tak samozřejmě bylo nejdůležitější kulturní dovedností, nebylo to něco nového vymyslet. Ale nejdůležitější kulturní dovedností bylo pro Boha si zapamatovat to, co už vymysleli lidi před náma a co má pro nás smysl. K tomu existovalo něco, čemu se říká mnemotechnika nebo mnemonika. A to byl výcvik paměti, jak si zapamatovat informace a jak se je naučit potom znovu dostávat z hlavy ven. Tohle to bylo vlastně něco, co okupovalo nebo zaujímalo obrovskou součást jakéhokoliv vzdělání a ve středověké společnosti, zatímco v antice byli řečníci, političtí řečníci, ve středověku šlo jednak o právníky, vždycky šlo o právníky, právníci vždycky museli jako vědět, jak řečnit a jak ovlivňovat řečí, ale ve středověku šlo o kazatele hlavně. Kazatelé byli vlastně strašně důležitým komunikačním médiem, protože kazatelé byli kázání, na která chodilo tak tolik lidí, kam až slyšeli tu řeč, tolik se jich shromáždilo, tak kázání byla vlastně jediným místem, kde bylo možné většímu množství lidí sdělit najednou něco, co kdo chtěl. Jo. Dneska, nebo od 17. století vytisknete leták, od 18. století děláte noviny, ale předtím byl jenom ten kazatel. Tedy kazatelé a právníci se museli učit ty techniky paměti. No a v těch technikách paměti měl strašně důležitou roli obraz. Protože podle představy o fungování neurologie mozku a paměti, tak jak ji sformuloval Aristoteles a jak fungovala i v středověku, je každý vjem smyslový, než se v mozku dostane do centra řeči a centra racionální úvahy a centra paměti, tak než se do nich dostane, musí projít centrem, kde se stane obrazem. Z toho plyne, že když něco vnímám, tu informaci už rovnou v té obrazové formě, tak to mám snadší. Ona se snadněji otiskne do hlavy. Oni pracovali s představou otisku, protože to vycházelo z té technologie komunikační, že psali na ty mozkové tabulky. Takže tam ten otisk byl taková jako snadná představa, ale zároveň taky věděli, jak snadno se to smaže z té voskové tabulky. Čili, a všichni věděli, jak snadno to z té hlavy vypadne. Čili obraz byl strašně důležitým médiem zapamatování a v paměti. A vzpomeneme-li si na takový ten slavný výrok, který se občas někde cituje jako velice široce, že obrazy jsou pro křesťany písmem těch, kdo neumějí číst a psát, tak to je právě ono. Tam za touto větou je skryto ta představa, že mohu něco sdělit obrazem. Nemusím vše důležité sdělovat slovy, než kvůli textem zapsaným, ale mohu to sdělit obrazem. Od reformace, která mohla vzniknout až právě po prosazení knihtisku,
jsme všichni zvyklí, že cokoliv podstatného a důležitého může existovat pouze ve formě zapsaného textu. Ale tehdy měly obrazy a promluvy a řeči stejnou jaksi argumentační hodnotu. Čili šlo argumentovat obrazem a dokonce to byla velmi výhodná pozice, protože se to pak lépe zapamatovalo. Argumentovat obrazem je bezvadné, ale obraz má jednu velikou komunikační nevýhodu. Je nejednoznačný. Zatímco nejednoznačnost textu jsme si u nás v naší kultuře uchovali v poezii a v krásné literatuře, která jaksi má poezii blízko, tak od vědecké literatury nebo od novin a tak dále očekáváme, že to bude jednoznačné, že tam nebude ta víceznačnost. Aby byl obraz jednoznačný, to vlastně nejde. Obraz vždycky má více možností výkladu. Protože právě převod mezi obrazem a slovem je strašně důležité komunikační rozhraní. A je to komunikační rozhraní, které zase nám to, myslím, tu situaci vztahuje velice přesně k dnešku, protože působení vizuální reklamy třeba na nás všechny tady je založené na tom, že my si to nepřevedeme do slov, že my to nezracionalizujeme, neskritizujeme a že se necháme jenom emocionálně. Teď jsem též šla kolem volebního plakátu, na kterém vypadá Karel Schwarzenberg tak strašně vlídně, že prostě mu nelze nedůvěřovat. To je to emocionální působení obrazu, kde vůbec už nemá být žádné místo pro to, aby se o tom jakýmkoliv způsobem kriticky přemýšlel. Čili v tomhle tady zase je teda jako skutečně nějaký dotek s tou situací středověkou, kterou můžeme díky teda analýze umění a tehdejších textů takhle podrobně rozebírat. Já se snažím nezakecat příliš, ale stejně mluvím moc dlouho, protože máme před sebou ještě spoustu kapitol. Další je věnovaná tomu, která vidět neviditelné. Obraz obecně za to, ve chvíli, kdy má tuhle tu komunikační úlohu, tak jeho základní komunikační úloha je, že ve středověké společnosti teda je, že zviditelňuje to, co by jinak vidět nebylo. Podstatné, nejzákladnější otázky středověké společnosti byly věci, které vidět nebyly. Nejsou do dnes. Věci náboženské. A obraz měl tu funkci, že je zviditelňoval, a to nikoli přes okliku slov a textů, ale přímo. Nejde jenom o tu pravou tvář Krista, o které jsem už mluvila, která mohla vzniknout tím otiskem, ale šlo o celé široké spektrum informací všeho možného druhu, od teda reprezentace těch posvátných osob, to je ten tvář Krista, dejme tomu, přes příběhy ze života svědců Ježíše a Panny Marie, které měly být vzorovým modelem životních situací a které se malovaly v těch vyprávěcích cyklech, až po zcela abstraktní konstrukce toho, jak je uspořádán svět, jaká je jeho fyzikální povaha a jaká jsou správná pravidla příbuzenství. Jo? Ve chvíli, kdy nemáte fixní matriky, tak vzniká zásadní problém, jak zabránit tomu, aby nedošlo k příbuzenským sňatkům, příbuzenským milostným kontaktům. To je vážný problém pro ty společnosti, které nemají jaksi fixně systemizované matriky. Takže ty otázky toho, jak určovat ty příbuzenské, ty vzdálenosti, jak je kdo příbuzný, vzdáleně příbuzný, byla taky důležitá věc. A proto se používaly různé druhy obrazů. Jedno byl teda ten obraz reprezentativní, ta ikona, dejme tomu, jedno byl obraz narrativní, kde vyprávěl ty příběhy, které mohl zprostředkovávat, já nevím, ve venkovském kostele stále novým a novým generacím mladých křesťanů. Měli tam namalované a někdo jim k tomu vyprávěl. A to třetí je potom vědecká ilustrace, která má většinou povahu diagramu nebo ornamentu, a ten, která má, to je taky téma, kterým se dneska hodně věda zabývá, jaká je povaha diagramu v poznání našem, co nám diagram ukazuje jiného než slova a výklad. Takže to byly
A tohle všechno můžeme shrnout pod pojem teda uctívání, pardon, pod vidění neviditelného. Ještě možná, ne, to nemůžu vyložit všechno, nemůžu to říct. Další kapitola se věnuje, má nadpis pohnutí a pohnutí a spojuje to, že ty obrazy se někdy hýbaly s tím, že probouzely emoce. Emoce znamená také pohybování. Emoci, jo, pohybovat se ven. Pohybující se obrazy, to je jedno z mých nejoblíbenějších témat, na které jsem už několikrát přednášela a dost se to publiku líbilo, zejména ta poenta spočívající v tom, že vynález filmové techniky byl zjevně odpovědí na potřebu evropského lidstva, které tím, že zrušilo celou tu mnemoniku a zavedlo si ten knihtisk a způsob uvažování související s knihtiskem, tak najednou postrádalo v imaginaci se pohybující obrazy. Ty imaginativně se pohybující obrazy byly součástí těch mnemotechnických pravidel, ale mnemotechnická pravidla už nebyla potřeba, byla zapomenuta, úplně se na ně zapomnělo, pak byla objevena v roce 1972 znovu. Ale lidem to zjevně nějak scházelo, tak si vymysleli stroj, který těmi obrázky pohybuje a promítá je. To, co takhle zní jako hodně velká zkratka, tak k tomu existují dvě knihy německé, které to velmi podrobně vykládají a skutečně vypadá to velmi důvěryhodně a je to uznáváno za skutečně relevantní, že to tak nějak přibližně bylo. Čili film ve středověku znamená imaginativní promítání pohybujících se obrazů. Ale oni ty středověká umělecká díla, ty středověké obrazy se často pohybovaly doopravdy. Máme, vlastně když se podíváme na písemné zprávy, ne o umělcích, ale o uměleckých dílech, tak písemné zprávy o uměleckých dílech se téměř výhradně omezují na to, že se nějaký obraz někam pohnul. Pana Maria pohnula rukou, pana Maria chytila za ruku zloděje, který chtěl ukrást šperky, které na sobě měla a držela ho tak, až mu tu ruku museli uříznout. Takovou ruku jsme donedávna měli tady u svatého Jakuba na Starém Městě. Ano, už nemá? No, já myslím, že už tam je. Tež před měsícem byla. Byla, výborně. Tak to tam byla tma zřejmě, když jsem tam posledně byla. To se dá, že tam to dá. Pohybovaly se, čili ty zprávy, které máme, ty většinou se týkají toho, že já nevím, pana Maria odvrátila hlavu od kněze, který byl nehodný a tak dále. Zároveň víme, že některé sochy a obrazy se skutečně mohly pohybovat, protože mají v sobě systém čepů, pantů, lanek a táhla a skutečně s tím šlo hýbat. Asi tak myslím, jako čihožský zázrak. Prostě s tím šlo pohybovat. Právě my dneska máme takový pocit, že když se něčím pohybuje lankem, tak to žádný zázrak není. Pro nás je to tak. Pro ty středověké lidi, pro ty to tak nebylo. Pro ty to, že šlo dokázat, že tím někdo pohnul, vůbec nebyl protiargument proti tomu, že se tím vyjadřuje, stělesňuje, reprezentuje to zázračné pohnutí, které vzniká tím, že teda ta posvátná osoba nalezla v tomto obraze zalíbení a jeho prostřednictvím dělá z něj ten interface a jeho prostřednictvím s námi komunikuje. Čili ty otázky pohybu a pohnutí mají takové jaksi poměrně rozsáhlou souvislost a další součást toho ještě je ta, že některé sochy převážně sloužily jako něco, co bychom dnes nazvali loutky. To jest, že se, ale s takovými se taky ještě můžeme setkat, že se socha Krista na Velikonoce sundá z kříže, ruce se připaží a on se položí do Božího hrobu a pak se s ním jde v průvodu a pak se ta socha postaví, tady se jí dá špagát a vytáhne se do otvoru v klenbě při nanebevstoupení. To jsou všechno procesy, které můžeme nazvat
jako nějaké performance náboženské, nepatří přímo do liturgie, ale je to něco, čím se zase vyjadřuje, symbolizuje, stělesňuje, zviditelňuje to podstatné dění. My jsme dneska zvyklí považovat za umělecká díla nebo chovat se k uměleckým dílům tak, že je pozorujeme z odstupu. Máme k tomu dokonce zřízenou kategorii speciálních zaměstnanců, kterým říkáme dozorci, což je stejné slovo, které používáme pro věznicích nebo v koncentráku. A ti dozorci jsou tam proto, aby vás hlídali, aby vy jste na ty obrazy reagovali pouze dovoleným způsobem a dovolený způsob je estetická kontemplace v odstupu. Ale vy nesmíte se tam vrhnout na zem, začít líbat tu sochu, nosit ty květiny, zapalovat přední svíčku. To je zakázaný způsob chování. Jenže už to, že my musíme tomu bránit, takovým nebo podobným způsobům chování k uměleckým dílům, znamená, že je v lidech neustále nějaká potřeba se toho dotýkat, jednat, zacházet s těmi věcmi. A skutečně donedávna, jak si platila ta poučka Immanuela Kanta, že umění je to, co vnímáme v tom odstupu. A tudíž například umělecké řemeslo, nebo design, nebo středověké umění mnohé, vůbec nebylo považováno za umění. Ale když stačí odbourat tuhle tu poučku, která je z konce 18. století, a dostaneme se do situace, kdy jak dnešní způsob tvorby mnohých uměleckých děl a zacházení s nimi, tak ty středověky najednou jsou úplně v pořádku, úplně pochopitelné a chápeme, že obraz může někoho eroticky vzrušovat a že někoho může nábožensky vzrušovat. A obojí to umění, není v tom problém. Další kapitola se věnuje vyprávění a učení, to už jsem vlastně tady před chvílí řekla, takže to můžu přeskočit. Jak je to teda s tím narrativním malířstvím. Další se věnuje tělu a politice. A to proto, že politické zřízení ve středověku nebylo chápáno jako smlouva, společenská smlouva, ale jako jakási organická přírodní, řekněme, skutečnost, kdy stát nebyl stát právě, proto se nepoužíval pojem stát, nebo my dnes nepoužíváme pojem stát pro ten předmoderní středověký stát. Mělo to spíše povahu korporace a ve slově korporace už slyšíme, že jde o tělo. Král, panovník byl hlavou svého lidu a celá organizace společnosti byla založena na vzájemné odpovědnosti těch jednotlivých údů. Vždycky se, jak si ten hlavní příklad, který si tady uváděl, bylo, že noha si nemůže říci, že bude samostatná, protože noha potřebuje tělo a tělo potřebuje nohu a na tom byla založena jaksi představa soudržnosti celé společnosti. Úplně jiná představa, než v které my žijeme dneska. A proto výklad o politice patří do stejné kapitoly jako výklad o těle. Desátá kapitola se jmenuje Ničit a reformovat a věnuje se tomu, proč nastávaly někdy situace, že obrazy byly nejenom se na ně dívalo a zacházelo se s nimi, nejenom, že byly považovány za tu spojnici k posvátnému, tedy že byly uctívány, ale že byly taky někdy ničeny, pravý opak. Ta kapitola se teda věnuje jak byzantskému obrazoborectví, teda té první fázi obrazoborectví, která přichází ve chvíli, kdy křesťané jak si nahrazují ta předkřesťanská náboženství a ničí jejich obrazy. Potom byzantské obrazoborectví, o kterém jsem už trochu mluvila, a pak se věnuje zejména něčemu, o čem my málo víme, a je to kulturní primát, na který jsme málo hrdí, protože se o něm málo ví, totiž, že čeští husité byli prakticky úplně prvními, kdo realizovali něco, co posléze se stalo jaksi kulturním jednáním, to jest právě obrazoborecké akce, veřejné ničení obrazů masovým hnutím. Možná vám to přijde divné, jako chlubit se něčím, že říkám, že je to jako náš kulturní výdobytek, když je to takové jako negativní. Jo? Ale to, že je to negativní, to je jenom jako určité hodnotící hledisko, které vychází z modernistického pojetí, že je to umění. Ve středověku, když se ničilo, když husité ničili, oni neničili umění. Oni ničili
komunikační média nepřítele a společenskou reprezentaci nepřítele. A skutečně čeští husité jsou prvními v řadě, ve které potom následuje kalvínská reformace v Holandsku, velká francouzská revoluce a vede to až, já nevím, dejme tomu k tomu Talibánu, který zničil ty sochy Budhy nebo další záměrná ničení dneška. Tak to je ta kapitola o ničení. A poslední výrazná kapitola se jmenuje Smrt a život. A zabývá se dvěma póly, řekněme, vztahu obrazů, které jsou ve středověku velice zřetelné, ale patrně jak si platí obecně o uměleckém obrazu. Totiž, že vznik obrazu uměleckého vůbec, takový jako proč vzniklo umění, proč začal lidé malovat. Tak dneska se soudí, řada autorů se k tomu takhle obrací, že šlo o to zpřítomnit toho, kdo byl nepřítomen, buď že odešel, anebo častěji, že byl mrtvý. Čili, že nejstarší umění je umění, kde se zastupují ti zemřelí v tom našem výtvoru. Vztah obrazu k smrti je mnohem hlubší, širší a podstatnější, přinejmenším proto, že drtivá většina dochovaných středověkých uměleckých děl vznikla v kontextu funerální, pohřební a memoriální kultury. Tedy drtivá většina z nich vznikla proto, že někdo chtěl vydat peníze za tím účelem, aby pořídil objekt, který budoucím generacím připomene jeho existenci, že on zde byl a existoval. A to ne proto, aby si jako prostě ho vzpomínali, že byl slavný, ale se zcela konkrétním cílem, aby se pomodlili za jeho duši v očistci a tím mu přispěli, pomohli v jeho posmrtném životě. Toto byla podnět k pořízení 3/4 středověkých, později, ještě to platí baroku, ale tam se to už trochu mění, středověkých uměleckých děl. Čili vlastně to propojení obrazu uměleckého s motivem smrti je nesmírně silné, ale na druhou stranu, jo, a další prvek, který ještě k tomu třeba v této kapitole přidat, je motiv křesťanských relikví. Křesťanské relikvie jsou poměrně pozoruhodné objekty, nebo to jsou pravé, musí být pravé, fragmenty mrtvých těl, která se nejenom uctívají, ale vystavují. Jsou jaksi středem celé řady významných uměleckých realizací. Mnohé umělecké realizace vznikly jenom kvůli tomu, aby bylo možné vystavit část toho mrtvého těla. Vůbec vztah samozřejmě k mrtvým tělům byl ve středověku naprosto odlišný od našeho. Už pro zcela odlišné hygienické podmínky, ve kterých se žilo. A k nejoblíbenějším historkám tohoto druhu patří historka o arcibiskupovi Igor z Lincolnu, který v polovině 12. století, on se teda pak sám taky stal svědcem po smrti, takže se mu to mohlo stát taky, on v polovině 12. století si pořídil ostatek, po kterém velmi toužil, myslím, že to bylo Maří Magdaleny nebo něco takového, takže když mu ho dali k políbení, tak ho kus ukousl. A to je jenom jedna taková jako zvláště barvitá historka, ale jich celá řada, některé z nich jsem tam zanesla, která ilustruje zcela odlišný vztah k tomu, co pro nás je odporné a co ve středověku odporné nebylo. Čili k zcela odlišnou podobu toho, čemu učeně říkáme estetika objektu. Zase, když se tamhle budeme podívat na obrazy akcionistů vídeňských, tak je to opravdu nechutné, ale je tohle to, co jsem teď popsala, mnoho chutnější, neřekla bych. Krásné historky, ne, nebudu se teď do něj poučit. A druhá stránka ovšem je toho života, jakési živosti toho obrazu. Ono se totiž vlastně ukázalo, a teď už se dostávám, už se blížím pomalu k závěru, dostávám se k té spojující linii, která se mi tam nějak si vytvořila. Totiž ukázalo se, že vlastně všemi těmi kapitolami probíhá taková jaksi myšlenkový řetězec, uvažující o tom, že vlastně
když se zamyslím, co jsou, v čem je problém. Jo? Vždycky, když o něčem bádáme, tak nejplodnější je hledat trhlinu, hledat, kde je problém. Ne se zabývat tím, co je všem jasný, ale zabývat se tím, kde mají s tím problém. Kde je trhlina, kudy se dá proniknout dál. Že ten problém, který vlastně ve všech těch kapitolkách se z různých stran objevuje, je možnost, že obraz je vlastně jakási živá věc. Pohybuje se, má jaksi různé kontakty s naší myslí. Ukázalo se, že z řady různých pohledů se vlastně společně vyjevuje otázka, zda a do jaké míry a jak rozumět tomu, že by obraz mohl být živý. A tady se dostáváme k té úplně k další, které jako myslím velice nejaktuálnější součásti toho kontaktu, těch starých otázek s dnešními otázkami. To je otázka potom, zda skutečně to, co my jsme vlastníma rukama vytvořili, nemůže nabít nějakou svoji vlastní existenci na nás nezávislou. A do určité míry se tam o tom zcela běžně mluví. Každý teoretik, když vám bude vykládat o obraze, tak o něm bude mluvit retoricky, jako by on sám něco činil, ten obraz, jako by byl agentem. Nebo bude mluvit aspoň o svozích, že gotika roste a gotika se rozšířila a gotik, jo? Ale ta otázka, zda to, co jsme skutečně my, všichni dobře víme, že to jaksi někdo, koho známe, šel a udělal to, jedna z nedávných historiek je, jak v roce 2002 na předměstí Aten začal krvácet obraz Panny Marie. A všichni znali tu autorku ženská dokonce, která to namalovala. Všichni znali, že maluje takové obrazy běžně. Je to nový kostelík, betonový na okraji Aten, na sídlišti, a začala tam krvácet. Začala dělat něco sama za sebe, nekontrolovatelně. Vlastně se to nakonec dostane k otázce, zda máme skutečně tak plnou kontrolu nad vším, co vytváříme, jak si rádi domlouváme, anebo zda náhodou věci kolem nás nemají schopnost nějakým způsobem se vymykat naší kontrolu. Tohleto je vlastně téma živosti obrazu a můžeme mu rozumět různým způsobem. Já jsem ta knížka vyšla v březnu, že jo, to znamená, že napsaná byla nějaký rok předtím. A přesně v tom březnu jsem dostala jaksi call for papers na Světový kongres historiků umění, který se konal v červenci v Norimberku, a kde bylo téma živý obraz, je obraz živý, tématem jedné sekce, které jsem tam mluvila, kde mě to tolik zajímalo, že mě tam přijali s tím, abych tohle to tam vyprávila. No? Čili k téhleté otázce nakonec to dospívá a to je ta virtuální realita, která je v podtitulu té knížky. Na závěr jsem se pokusila to shrnout do úvahy, která počítá s tím, že ta živost tam skutečně je to, ale není to věc, která by byla vlastní tomu obrazu, tomu předmětu té soše. Ale živost spočívá v tom, když my se k tomu dílu vztahujeme. Tak se něco děje. Dochází k nějaké performanci. Žádné jiné vnímání, skutečné platné hluboké vnímání uměleckého díla není možné, než to, že se s námi, v nás něco děje. A v tomto smyslu se dá skutečně relevantně mluvit o určitém způsobu živosti obrazu, protože ten obraz, ten plátno, ten kus dřeva, socha na soku, to jsou vlastně stopy toho dění, kdy ten, kdo to vytvořil, tak něco dělal, tvořil, něco nového vznikalo. Ta věc je určitou stopou toho a my, když se k ní znovu vztahujeme, tak se znovu něco děje. My si zase něco spolu s ní děláme.
Sice nám to teda v tom muzeu zakážou dělat ručně, ale může se to dít, řekněme, psychicky, duši, imaginaci a tak dále. A tam se, jo, že tam jakási živost nastává. A tohleto vlastně najednou, když víme, jak vypadá dnešní současná aktuální umělecká tvorba, umění spolupráce, participativní projekty a tak dále, to je vlastně přesně to, o čem mluvíme. Že se tady umělecké dílo znamená, že se něco děje, že se lidé sešli, spolu něco dělají a nějakým způsobem je to proměňuje. Tohleto je skutečně jaksi popis toho, nebo charakteristika toho, jak se dneska významný směr umělecké tvorby děje. A přitom přesně stejný popis můžeme použít proto, jak bylo míněno zacházení nebo vztahování se k obrazům ve středu. Tak teď jsem se pokusila vyložit skoro úplně všechno, co tam je. Samozřejmě, že nejen spousta zábavných historiek zůstala stranou, ale i celá řada argumentů, některé takové jako vedlejší argumentační linie, ty se mi sem už nevešly do toho vyprávění, ale pokusila jsem se vám zprostředkovat něco, co mi naštěstí čtenáři tvrdí, já to nebudu posoudit, ale čtenáři tvrdí, že jaksi má ta kniha takový ten tah čtecí, že se to dá číst, v tom smyslu, že když se překoná ta třetí kapitola, tak už to má takový jako tak, že to někam spěje k něčemu, vede k nějakému takovému, k něčemu, co by optimálním případě mělo být závěrem čtení každé odborné knihy, to je to, čemu se anglicky pěkně říká aha efekt. Že když to dočtu, tak si říkám, aha, tak teď se něco stalo, jo? Něco jsem zjistil, něco nového. Nejenom jsem něco nového vím, ale taky něco nového. To, že tu knihu takhle chápu, vyjadřuje taky vlastně ta fotografie na obalu, což je industriální fotka, to je lampa na stropě opuštěné továrny. A nejde tady ani o lampu, ani o opuštěnou továrnu, ale jde o to, že jsem chtěla, aby ta kniha co nejméně vypadala jako běžné knihy o středověkém umění. Pan majitel a podnikatel, tedy Milan Gelnar, když se ho snažila přesvědčit, že to má takhle vypadat, tak on říkal, no co, že to nevypadá jako kniha o středověkém umění, to vypadá tak odpudivě, že to nikdo nebude chtít vzít do ruky. Tak přesto se mi ho podařilo nakonec přesvědčit, že takhle má vypadat kniha, která se o tom středověku snaží mluvit ze současného hlediska. To znamená, že má jakoby připomínat nějaký dnešní způsob dívání se na svět. A na druhé straně má něco, čemu se říká word cloud. Těm z vás, kdo to znají, se omlouvám, ale že vím, že mnozí to neznají, tak to vysvětlím. To vezmete celý text a proženete ho programem a on vám vyplivne největší ta slova, kterých je tam nejvíc a tak stále dá dál. Pak z toho vyhážete, že jo, předložky a spojky a tak. A vlastně vznikne něco, co spojuje informaci obrazovou a informaci slovní, informaci vizuální a informaci vnímanou jako slovo. Tak o to jsem se pokusila tady na té zadní straně. Tohle teda musím říct, že bez vysvětlení nikdo nepochopil. To je samozřejmě riziko toho, když člověk se snaží dělat věci nějak trochu jinak, než je běžné. Doufám, že jste z toho výkladu pochopili, že ta kniha skutečně se snaží být trochu jiná, než jsou běžné knihy o středověkém umění. A kromě toho taky doufám, že byť jen v tomhle stručném souhrnu se mi podařilo aspoň maličko na vás přenést to moje nadšení ze středověkého umění, se kterým vlastně už žiju 30 let a někdy jsem mývala pocit, že jako žiju v úplně jiném světě, o kterém nikdo nic neví a bylo mi to líto, tak jsem se pokusila to takhle zprostředkovat. Tak.
debatu se svými odbornými kolegy, s českými medialisty, a ta byla taková, že já jsem se na začátku zeptala, kdo z přítomných to čet, a jeden řekl, že to čet, tak jsem potom to tak, jako, tak nějak vyložila asi jako vám, když s trochu jinými důrazy, a oni potom mi hodinu a půl vysvětlovali, co je tam špatně a co tam není. Takže z toho soudím, že klidně je možný, že třeba nějaká diskuze může být. A nebo se ptejte prosím na něco, co jsem nedovysvětlila, nakousla, nebo špatně, nesrozumitelně říkala. Na vás. Já jsem měla nejdřív ten typ, ten jsem měla už asi 7 let. Středověký obraz mezi ikonou a virtuální realitou. A pak jsem dala hlavní titul a ten nejdřív jsem chtěla z toho filmu Being There, jenže česky je to Byl jsem tam a to není úplně ono. Being There by bylo přesně ono. Jo, jasně. No, tak jak jsem to tak vykládala, tak jsem tam jeden velmi důležitý asi prvek zapomněla zmínit, protože je to ten, kvůli kterému se to velmi skutečná přítomnost. Takže děkuji vřele za otázku. Pokud ta kniha přináší něco nového jako vědecky, tak je to argumentace směřující k tomu, že podle mého mínění to, co na východě v Byzanci bylo zahrnuto do toho diskurzu ikony, to znamená ten teologicko-filozofický rozbor toho, jak je možné, že obraz Prahu platně zobrazuje Ježíše, a že teda on nějakým způsobem je a není tam přítomen v tom obraze, tak celý tenhle ten blok úvah se na západě realizoval v diskuzi o Eucharistii. To jest o přítomnosti Krista v lidskou rukou vyrobeném předmětu, to jest chlebu a vínu. Zatímco na východě se debatovalo o tom, jak je přítomen v obraze, a byla o tom veliká teologická, obrovská diskuze a prali se o to, že ho vraždili se, byla z toho válka, tak na západě z velmi podobně obrovská teologická diskuze a pak se kvůli tomu vraždili, jo, naši musíte, jak je to správně, byla o tom, jakým způsobem, jak se to stane, že je Kristus přítomen v chlebu a víně. A to je ta skutečná přítomnost. Skutečná přítomnost v obraze a skutečná přítomnost v Eucharistii. A ta skutečná přítomnost v Eucharistii je z hlediska protestantské teologie odůvodněna nikoli, jaksi, omlouvám se všem katolíkům, magickým proměněním, ale je založena tím, že co formulují slova Evangelia, když se sejdou dva nebo tři ve jménu mém, jsem já uprostřed nich, to jest skutečná přítomnost v Eucharistii je podle protestantské teologie vychází z toho, že se ti lidé sejdou a společně se na tom podílí, participují, performují tu Eucharistii. No? A to mně přišlo jako paralela teda jako si k tomu pojetí obrazu, tak jak jsem o tom mluvila, tak jak jsem o tom mluvila před chvilkou. Na toto mě několik lidí říkalo argument, že není možné používat protestantskou teologii pro výklad umění, které bylo před reformací, ale k tomu je zase třeba dodat, že zase protestanti sami ve svém se vlastním pochopení tvrdí, že oni reprezentují to pojetí té rané církve. Jo? A neexistuje žádná autorita, která by to rozhodla, jestli je to tak nebo onak. Takže si se domnívám, že je možné toto protestantské pojetí použít pro výklad středověku, taky v tom nejsem sama. Existují asi dva němečtí autoři, kteří to takhle dělají. Čili děkuji moc, je to asi docela důležité a úplně jsem na to zapomněla, jako v tom pokusu vyložit to všechno. Takže to je skutečná přítomnost. Mě zaujalo, že tady tohle se jmenuje skutečná událost, že jo, tato zajímavá. To je náhoda. No jasně, náhody nejsou, to je jasný. Tak jestli ještě se někdo dokáže zeptat na něco podstatného, co jsem zapomněl. Tak to bylo podstatné, ale jste zmiňovala, že ta dnešní doba obrazová se taky v něco rozpouští. No. A mě by zajímalo, co si myslíte, že se rozpouští, jestli to nebo typografické. No to právě otázka, jo. Ona nám zůstává, ta typografie nám zůstává, že? My ty knihy píšem a čtem a kupujem teda.
nevím jak my, ale já. A mám, je na nich něco, na té knize je něco, co třeba i ve srovnání se čtečkou právě je jenom v knize, a to je právě to, že si takhle budu zároveň číst na téhle stránce a na téhle stránce, jo, kus od sebe. To je něco, co třeba čtečka nedokáže, že? My takhle jako jednoduše udělat. Čili my v té typografické kultuře zůstaneme nějakým způsobem, ale zjevně se nám k ní přidává a vnitřní proměňuje něco jiného, což už je například právě vidět na tom, že nejenom já, už jsem se s tím setkala u víc lidí, zejména u doktorandů, je stále větší problém, jak koncipovat lineární strukturu textu. Tady zase připadá pěkné takové středověké přirovnání, že struktura znamená něco, co stavím, to je stavba, a musí teda mít základy a musí to mít nějakou logiku, aby to celé stálo, jinak to spadne. Kdežto ve středověku se používalo, se mluvilo o textuře, to je teda taky slovo text, a o kortýně. Kortýna neboli koberec, tkaný koberec, je pojem, který se ve středověké rétorice a filozofii používal pro způsob argumentace, který nebyl takový, jaký známe od Descartes, jaký jsme se učili ve škole, jako co to znamená správně argumentovat, ale znamenalo to splétat citace autorit. Přitahovat, vědět co nejvíc citací autory, a to, které jsou vytržené z kontextu těžce. Jako ta středověká literatura je velmi těžko čitelná, protože právě ta věda tehdy spočívala v tom, že znáte spoustu autorit, Bible, filozofové a církevní učenci, a teď si vytrhnete z kontextu, nemilosrdně vytrhnete z kontextu nějakou větičku a tu použijete jako tam, kde se vám zrovna hodí jako argument. A takhle se to proplétá, splétá a vzniká koberec. A to je argument. To je prostě ve středověku argument. Když co nejvíc přinesete autorit a propletete je tak, aby navzájem spolu souvisely. A není to struktura, je to textura, je to propleté, je to kortina. A mám takový pocit, že ne, že bychom se k tomu takhle vraceli, ne k těm autoritám asi, jo. Ale k to, že jaksi je možný i argument, který není přísně logicky strukturován, jaksi dekaratovsky nebo hegelovsky, to si myslím, že už je dneska možné. A zase se to samozřejmě děje častěji v tom, čemu my říkáme umělecká literatura. Ale já, jak jsem zvykla se na to dívat z té středověké strany, tak bych to tak až úplně neoddělovala. Že jo? Víme, že dneska existují úvahy o tom, jak provozovat vědecký výzkum uměleckou měním. Jo? Protože právě nám už nestačí jenom ta přísně logická argumentace. Čili to je jeden směr. Jo? A jiný je to, že se zjevně ta vizuální argumentace si nachází stále větší cestu k nám a my to nějak budeme muset vyrovnávat právě s tou racionalitou. Jinak teda pánku s námi asi pryč, pokud to nedokážeme nějak vyrovnat. Ale je to všecko je to budoucnost, dneska to ještě není. Ale myslím si, že všichni cítíme, že už jako máme k tý budoucnosti nakročeno. Že prostě už je někde nějaká hranice, a nemusí to být zrovna 21. prosince 2012, ale je někde nějaká hranice, kde už prostě jedeme někam dál a teď je o to, abychom neujeli, abychom pořád ještě si udrželi nějakou kontrolu. Co to je, já netuším. Ale všichni to známe. Jo. Všichni to známe. Když jsem si koupila svůj první mobil, tak tam byly samý slova. A dneska na tom iPhoneu jsou samý obrázky. Jo. A to je 10 let. Tak. V tomhle smyslu nějak, ale jak to bude a co to bude, to ví sám pán Bůh a doví, jestli. Ale mně právě přišlo důležité zabývat se tím, kde se všechny tyhle ty naše postoje vzaly. A šlo mi mimo jiné o to, řekla bych ve Foucaultově duchu, ukázat, že spousta rysů naší společnosti, o kterých se domníváme, že jsou naprosto přirozené, jsou ve skutečnosti historicky vzniklé. Tohle je věc, o které se samozřejmě dávno ví, a je to jako vlastně logický důsledek jakéhokoliv historismu, ale ono se to nerado slyší, protože ve chvíli, kdy řeknete, že věci, které nám připadají naprosto přirozené, já nevím, je to soukromý majetek, nebo vztahy mezi rodiči a dětmi,
přirozené, přirozenost sama. Ve skutečnosti jsou historicky vzniklé. A to znamená všem, že to, co nám to, co je dnes pro nás přirozené, zase jednou zanikne. Jestliže to je historicky vzniklé, tak to zase jednou může zaniknout. Není to něco, co by bylo neměné. Jo? A v tom je takový, řekněme, subverzivní potenciál tohoto způsobu uvažování, proto říkám, ono se to nerado slyší. Nechci nějakou jako stylomatnou konstrukci dělat, kdo to nerad slyší, ale ono se to nerado slyší, protože takto pojatý historismus, tak jak ho teda Michel Foucault v 70. a 80. letech jako zcela jasně otevřel, je vlastně sám sebou strašně společensky riskantní a superní. Tak děkujeme.